Tak zdravím vás u dalšího videa. Dneska si ukážeme na Traffic Monsoon, jak nakoupit Adpack, když už máme tady vydělaných $50. Takže teď bych vám ukázal, jak to provést. Jinak ještě ty Adpacky, jak vám narůstají, můžete sledovat tady. Jo, takže tady každou hodinu do tohohle balance, do každého Adpacku se přidají peníze. Jo. Jsou to 2% denně, takže jeden Adpack vydělá dolar za den. Jo. V případě 20 Adpacků je to $20 za den. Jo, takže jak si nakoupit Adpack? Platí to i pro vlastně lidi, který vlastně budou kupovat Adpack i za normální peníze a budou kupovat Adpack z balance. Jo. Dneska si ukážeme z balance, ale takhle se kupuje Adpack i jakoby z normálním procesorem, když chceme zaplatit. Jo. Tak tady si uděláme třeba Paid verze. Jo, dáme si sem vložíme affiliate link. Jo. Sem vložíme, tu budeme dělat ten velký banner. Tady musíme to skopírovat, teď abych to udělal dobře. Musíme skopírovat tohle od toho HTTP až po gift. Kopírovat. To dáme sem, to je link obrázku a název, titul. Dáme třeba jo, už to máme, dáme save. Jo, ještě tady jsem zapomněl, vidíte to, tady musíte vybrat ten banner, takže my jsme vybrali velký, jo, můžete vybrat podle toho, jaký si vyberete, malý, střední nebo velký. Dáme save, teď se nám ten banner tady načítá. Když je to v pořádku, dáme jít zpět a tady už ho máme načtený. Teď zase buy Adpack, jo, ne buy credits, jo, aby jsme získali za $50 55, tak musíme dát buy Adpack, vybereme si teda jeden. A teď vidíte, já už mám tady v balanci $51, takže já to zaplatím balancem. Kdo začíná, tak bude platit PayPal, Paisa nebo Solidras Pay. Jo? Takže dáme zaplatit z balance. Vidíte, tady za ten balanci je 0 poplatků, žádný poplatky. Teď jsme to zaplatili, tady nám poděkovali za to, že jsme to zaplatili a je to hotový. 21 balíčků a v balanci nám ubylo $50. Jo? Takže to je všechno. Rychlý video jenom jak koupit Adpack, abyste věděli, co tam zadat. Takže do toho jednoho pole se dá ten váš affiliate link a do dalšího pole se dává obrázek, vlastně link obrázku. Jo? Takže to je všechno. Jinak tady ty balanci, tadyhle je
My Balance History, tak tady můžete sledovat, jak vám dorůstají ty edpaky, jo. Je to každou hodinu přibydou peníze. Takže se s váma loučím, doufám, že vám tadyhle ten malý triál pomohl, jak si koupit edpak a u příštího videa naschledanou.